Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení posluchači. Dnes máme 5. července 2022 a já vás vítám u dnešních aktuálních informací. Nebudeme otálet a jdeme na to, protože na nás čeká celá hora zpráv. Evropě se nedaří, v energetické válce s Ruskem píše The Economist. Podle článku je nyní obyvatelstvo připravováno na bolestivé následky. Autor článku se obává, že se kontinent v nadcházející zimě nezvládne zahřát. Úterý večer začala v Norsku stávka pracovníků v ropném a plynáreckém průmyslu požadujících vyšší mzdy. Práce tří ložisek byla zastavena. Dnes se mohou zavřít další tři pole. To může vést ke snížení denní produkce plynu v Norsku o 25%, ropy o 15%. Modré palivo již výrazně zdražilo. 8. června požár uzavřel závod na skapalňování plynu ve Freeportu v Texasu. Odstávka by mohla trvat 3 měsíce a v důsledku toho Evropa přijde o 2,5% dodávek plynu. 15. června Gazprom oznámil, že dodávky plynu do Evropy prostřednictvím plynovodu Nord Stream 1 budou sníženy na 40% jeho kapacity. Evropa tím přišla o dalších 7,5% dodávek dalších zdrojů. Je málo, pokud Evropa nechce vidět zhasnutí světel a vypnutí topení do jara, situace se musí změnit, uvádí autor. Ve Filadelfii se během oslav Dne nezávislosti střílelo, dva policisté byli zraněni, jeden z nich byl postřelen do ramene a druhý utrpěl modřinu na hlavě. Měl štěstí, kulka se mu zasekla v čepici. Informuje o tom NBC. Je třeba poznamenat, že výstřely byly vypáleny, když obyvatelé sledovali ohňostroj poblíž muzea umění. O střelci a jeho motivech nejsou žádné informace. Dříve se střílelo také v Illinois a to během slavnostního průvodu. 6 lidí zemřelo a 26 bylo zraněno. V USA policie zadržela podezřelého ze střelby na přehlídce v Illinois. Na počest Dne nezávislosti jedná se o 22-letého Roberta Crimo III. Policie se domnívá, že jde o místního obyvatele. Po krátkém pronásledování byl zatčen, nyní je Crimo na policejní stanici. Polský premiér v zájmu boje proti Rusku vyzval k zapomenutí na evropské hodnoty. Jde o přechod na zelenou energii a ochranu klimatu. Podle Morawieckého potřebuje Evropa odložit zelený úděl a vrátit se k využívání a produkci uhlí. Pokud nás k tomu situace donutí, neměli bychom váhat s přechodným návratem k tradičním zdrojům energie, uvedl. Brianský gubernátor informoval o ostřelování ze strany Ukrajiny, vesnice Žernovo, okres Suzemský. Nikdo nebyl zraněn, bylo zaznamenáno asi 18 výstřelů. K obětem na životech nedošlo, na místě zasahují záchranné složky, dodal. Bělorusko zablokovalo zahraniční podíly ve 190 společnostech v zemi. Tyto akcie vlastní cizinci nyní je nemohou prodat. Opatření bylo zavedeno jako protisankce. Seznam také zahrnuje ty podniky, kde skutečnými vlastníky jsou Bělorusové, ale vlastní je prostřednictvím zahraničních společností, včetně těch offshore. Burzovní ceny plynu v Evropě při zahájení obchodování poprvé od začátku března přesáhly 1800 dolarů.
Irán, Turecko a Rusko vytvoří konzorcium na výrobu osobních automobilů. O plánech hovořil Mohamed Dreza Najafi Manesh, předseda iránského sdružení výrobců autodílů. Tyto tři země mají velký potenciál ve výrobě vozidel a náhradních dílů. Návrh na založení konzorcia přišel od asociace výrobců automobilů a dílů Turecka. Evropská unie nechala Polsko bez peněz. Pro Varšavu je to tvrdá rána, píše Die Welt. 35 miliard euro, tolik mělo Polsko dostat z rozpočtu EU na oživení ekonomiky, ale nyní je přidělení těchto prostředků nejisté. Brusel již dříve Polsko obvinil z nedemokratického soudního systému a nutí zemi ke změně legislativy. Varšava vyhověla a provedla změny, ale evropští představitelé je považovali za kosmetické a nedostatečné pro standardy právního státu. Byla to těžká rána pro národní konzervativce ve Varšavě, kterou v červnu nikdo nečekal, poznamenal List. V Polsku je nyní hospodářská situace napjatá, inflace je tam jedna z nejvyšších v Evropě, 13,9%, jedná se o květen. Do země navíc dorazily 4 miliony uprchlíků z Ukrajiny. Kvůli nedostatku plynu v Británii mohou některé velké podniky zavřít. Především se to týká výrobců keramiky, skla a oceli, kteří k výpalu používají tavící pece. Informuje o tom List Financial Times. Podle publikace se budou muset průmyslová zařízení zavřít, pokud úřady omezí jejich spotřebu energie. Podle zástupců sklářského průmyslu může při zastavení práce dojít k poškození zařízení. Jak již média dříve uvedla, Británie může zastavit dodávky plynu do kontinentální Evropy a nadcházející zimu je ohroženo 6 milionů britských rodin s postupnými výpadky energie. Britský list The Guardian označil Borise Johnsona za politickou mrtvolu. Myslíme si, že brzy odejde a vyhneme se katastrofě. Ale je to falešná útěcha, kolaps už nastává, upozornil autor článku. Gruzínští učitelé budou školeni na příkaz Bílého domu. Agentura Spojených států pro mezinárodní rozvoj USAID se bude zabývat v uvozovkách školením gruzínských učitelů. Nový americký program se bude dotýkat genderových otázek a boje proti stereotypům ve vzdělávacím systému Gruzie. Konečným cílem je připravit novou generaci Gruzínců na demonstraci občanství. USAID je vládní organizace pro poskytování pomoci v zahraničí. Vedení agentury je jmenováno prezidentem Spojených států a koordinováno ministrem zahraničí. Američtí finančníci očekávají v blízké budoucnosti recesi. Stále více se o tom mluví po celé zemi, od Wall Street po Washington, píše Politico. Publikace uvádí, že k této situaci vedl prudký růst cen, zvýšení základní úrokové sazby a také neúspěšné pokusy amerických úřadů bojovat s inflací. Podobné problémy jsou nyní v Evropě. Na pozadí poklesu dodávek ruského plynu se riziko recese v regionu zvýšilo na 40%. Rozhodnutí NATO vyhlásit Ruskou federaci za nepřítele povede k eskalaci napětí a destabilizaci bezpečnosti v Evropě. Navíc je to v rozporu se zakládajícím aktem Rusko-NATO, řekl Nikolaj Patrušev, tajemník Ruské bezpečnostní rady. Připomněl, že Spojené státy a jejich spojenci zcela ignorovali požadavky Moskvy na bezpečnostní záruky a pokračují v přibližování vojenské infrastruktury k ruským hranicím. Ceny elektřiny v Evropě obnovily svá historická maxima kvůli omezení dodávek plynu z Ruska, píše britský list Financial Times. V Německu a Francii, v předních zemích eurozóny, stanovily ceny za megawatt hodinu základního zatížení pro příští rok nové rekordy a dosáhly hodnot 325, respektive 366 eur, uvádí článek. Ministři zahraničí Finska a Švédska podepsali protokoly o vstupu do NATO, uvádí novináři z ústředí aliance. G20
Generální tajemník NATO oznámil zahájení procesu ratifikace členství Švédska a Finska. Místopředseda Rady bezpečnosti Ruska Medveděv reagoval na slova japonského premiéra Kishidy o cenovém stropu na ruskou ropu. Na trhu bude výrazně méně ropy a její cena bude mnohem vyšší. Navíc bude vyšší než předpokládaná astronomická cena $300 až $400. Porovnejte to s dynamikou cen plynu, ale Japonsko nebude mít z Ruska ani ropu, ani plyn. Stejně jako účast na projektu Sachalin 2, LNG Arigato, řekl Medveděv. Bloomberg říká, Evropané se kvůli Putinovi musí vzdát starých spotřebičů. Sloupkář Bloombergu Javier Bless uvedl, že v domovech mnoha Evropanů žijí takzvaní Putinovi přátelé, kterých je nutné se vzdát, aby se evropským státům podařilo překonat závislost na plynu na Moskvě. Tito přátelé jsou staré domácí spotřebiče. Vaše stará lednička je přítel Vladimíra Putina, vyhoďte ho, vyzývá Javier Bless. Autor vysvětluje, že úspory energie souvisí s úsporami zemního plynu, neboť většina elektřiny v Evropě vzniká spalováním plynu. Ten je ale lepší si šetřit na zimu, kdy bude potřeba na vytápění domů a právě domácí spotřebiče spotřebují obrovské množství energie, píše se v článku. Kromě toho se plyn dováží z Ruska, proto odmítnutí starých ledniček, trub a praček pomůže snížit závislost na Moskvě, domnívá se novinář. Použití zmrazených zlatých a devizových rezerv Ruské federace na obnovu Ukrajiny by bylo absolutně nezákonné. Rusko je kategoricky proti, uvedl mluvčí ruského prezidenta Peskov. Téma blokády tranzitu do Kaliningradu je nesmírně důležité. Kreml na něm pracuje, dodal také Peskov. Už i velvyslanectví Velké Británie v Moskvě má novou adresu. Moskevský starosta Sobjanin podepsal nařízení, ve kterém území před britskou ambasádou nově ponese název náměstí Luganské lidové republiky. A to je nějaký virus. Zřejmě začal tady u nás v Praze a pokračuje to po celém světě. Štefec o rozšíření NATO. 20 let členství v alianci přineslo státům jen likvidace jejich armád. Finsko a Švédsko dnes podepsali protokoly o vstupu do NATO a tím začal proces ratifikace jejich členství v alianci. Podle komentáře vojenského experta Jaroslava Števce, obě země se budou muset vyrovnat s nátlakem klíčových států USA a Velké Británie, směřujících k rozmístění útočných systémů a aliančních sil schopných ohrozit území Ruské federace. Spojené státy ani Velká Británie nemají sebe menší zájem bránit území obou severských zemí. Jejich jediným zájmem je dostat se blíže k území Ruské federace a využít je jako východisko pro případný útok na území Ruska v oblastech, kde mělo Rusko až dosud relativní klid. Z vojenského hlediska je naprosto logické, že Rusko bude muset na ohrožení svého území reagovat. Vytváření amerických základen na jejich územích pro ně, tedy členské státy, zvýšilo v případě přímé konfrontace zemí NATO a Ruské federace riziko provedení jaderných úderů se všemi z toho plynoucími důsledky. Tolik Jaroslav Štefec. Euro poprvé za 20 let kleslo pod 1,03 dolaru. Brusel zvažuje, že některým firmám zaplatí, aby výrazně zpomalili práci svých továren nebo je dokonce zastavili. Je to proto, aby nespotřebovávali elektřinu a pomáhali tedy všem ostatním udržet světlo, píše Javier Bless v článku Bloombergu. Západ nabídl Republice Srbské půjčku na výstavbu silnic výměnou za převod jejího vzdělávacího systému pod orgány Bosny a Hercegoviny. V televizi o tom promluvil srbský člen prezidia země Milorad Dodik. Řekl jsem jim, že nejsem
prostitutka, abych se prodával za peníze. Jsme Srbové ne Bosňáci, náš jazyk je srbština, písmo je cyrilice, jsme pravoslavní křesťané, máme slávu kříže, uvedl. Reportáž francouzského státního kanálu France 2 z Lysičanska po převzetí města spojeneckými vojsky Luganské lidové republiky a Ruska. Je to překvapující, ale francouzští zpravodajové ukázali, jak místní obyvatelé mají radost z příchodu vojáků. Možná pak ukáží i to, jak ukrajinští bojovníci používali civilní objekty jako kryty a stavějí barikády z aut obyvatel. Majitelé domů v Německu začali zkracovat hodiny teplé vody pro obyvatele uprostřed rostoucích cen plynu a elektřiny, píše Bild. V 600 bytech v Dippolsdiswalde v Sasku bude teplá voda nyní dodávána pouze od 4 do 8 hodin ráno, od 11 do 13 hodin a od 17 do 21 hodin. Nájemníci přitom z nějakého důvodu nedodržují doporučení eurokomisařky a při studené sprše neříkají, tady máš, Putine. Obyvatelé jsou z nějakého důvodu pobouřeni. Slyšela jsem od babičky, že něco podobného bylo pouze po válce. Nevím, jak mít svou malou dceru, cituje byl jednu z obyvatelek. Ruská Rostovská oblast plánuje otevřít přímé železniční spojení s Doněckou lidovou republikou a Luganskou lidovou republikou. Bez toho se těžko dají řešit úkoly z hlediska objemu dodávek nákladu a lidé se budou pohybovat. Určitě je to v plánu, uvedl gubernátor oblasti Vasilij Golubev. Na Ukrajině zakázali komunistickou stranu, která existovala od roku 1993. Soud vyhověl žalobě ukrajinského ministerstva spravedlnosti. Nyní majetek a aktiva komunistů přejdou do vlastnictví státu. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.